Dnes jsem se dověděl o porušení slibu ze strany společnosti Liberty a prodeji emisních povolenek v hodnotě 1 miliarda korun. Navzdory tomu, že slíbila představitelům státu, že emisní povolenky odsud neprodá, tak se to stalo. Zároveň jsem zjistil, že došlo k zásadní změně a výměně představenstva společnosti a stále nevíme, kde jsou 2 miliardy na pomoc Huti, za které převzal záruku stát prostřednictvím agentury EGAP. Všechno, co se tady odehrává v posledních hodinách, vlastně připomíná vyvádění finančního kapitálu a řízenou likvidaci firmy. To se děje přitom ve situaci, kdy té Huti se z hlediska produkce mimořádně daří. Tady v této chvíli jedou Hutě na plný výkon, ceny na trhu jsou velmi příznivé. Je to podnik, který patří k jedním z největších zaměstnavatelů v České republice. Přímo se tady zaměstnává 6 000 lidí, navázaných na to je dalších 20 000. Tento rok dokonce by měl být 70. výročí a já osobně jsem s tím spojen tím, že tady pracoval celý život můj otec, pracoval tady můj bratr. A dneska se má člověk dívat na to, že tato firma, které se velmi dobře daří, tak by měla padnout. Já jsem přesvědčen, že Česká republika nemůže dopustit jednání, které vede k ohrožení takového množství pracovních míst. Právě pro ochranu těch míst je potřeba použít všechny nástroje. Stát tady musí udělat všechno, co může, aby zjistil, co se tady vlastně děje. Má státní zastupitelství, finanční analytický útvar. A pokud to bude nezbytné, tak než by tato společnost padla, tak musí pak roli převzít stát i třeba za cenu znárodnění.